Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude zase trošičku jiné od ostatních, protože v dnešním videu vám řeknu můj názor na novou season, protože jste se na něj hodně ptali, jak na streamech, nebo na Instagram jsem napsal, co si myslím o téhle season a zároveň vás to asi celkově zajímá, můj názor na tuhle season, takže jsem si řekl, proč natočit tohle video. Mám tady vypsaných pár bodů, o kterých bych se chtěl bavit. První bude, že vám řeknu můj názor na event, co si o něm myslím, pak Battle Pass, mapa, FPS, se nová grafika, nové itemy, ty NPCčka a pak celkově zhodnocení tý season je od 1 až 10. Takže myslím si, že se můžeme to rovnou vrhnout, že první bod je teda event, co si myslím o live eventu, nebyl nejhorší, ale čekal jsem o to něco víc, hej, co si bodem, když se říkalo, že by to bude zase největší event, je to několikrát větší než Travis Scott, mělo to tolik a tolik giga, nevím co všechno, tak jsem jen přece od toho očekával trochu něco víc, hej, co si budem, prostě jenom přišel Galactus, odhodil nás, lítali jsme tam chvilku v Battle Passu a to bylo všechno, takže jako nebylo to nejhorší, ale myslím si, že to mohlo být lepší. A pak teda samozřejmě, že jo, byl vyplý Fortnite na pár hodin a pak samozřejmě druhý den už byla normálně nová season. A každopádně, to bylo teda k eventu, co se o něm jak myslím. Říkám, za mě to byl v pohodě event, ale mohl být teda o dost lepší. Myslím si, že mohl být lepší. Čekal jsem, že třeba fakt aspoň třeba boukne tam mapa nebo něco. Nakonec se tak bohužel boudík, nevím, nestalo. A pak teda tady mám Battle Pass. Myslím si, že Battle Pass na season je jeden z těch lepších, minimálně pro mě. Určitě se mi líbí ta Lexa, nebo co to je, ta animovaná holka, co je na 70. týru. A pak tady ten skin, co je tady na videu. To jsou asi za mě dva nejlepší skiny zároveň z Battle Passu. A myslím si, že se jim povedly i ty edit styly, protože vlastně jak každou season máte zalevely různý styly. Minulou season to bylo, že jste měli ty superhrdiny stříbrný, zlatý a pak takový duhový. Tak tohle season vlastně máte takový diamantový, krystalový styly. Je vlastně modrý, pak je zlatý a pak jsou růžový. Což si myslím, že vypadá dobře. Takže tak, Battle Pass, co myslím, že je v pohodě. Myslím si, že je v pohodě. Ty skiny, jak říkám, ze 7 skinů se mi líbí 2, co asi úplně není jakoby nejvíc, ale dá se, určitě není jeden z těch právě horších Battle Passů. Myslím si, že tenhle Battle Pass je určitě v pohodě. Tak, pak tady teda mám mapu. Mapa, jo, jak říkám, čekal jsem něco. Nejlíp jsem čekal samozřejmě starou mapu, hej, to jsme asi všichni doufali, že se vrátíme na starou mapu, bohužel jsme se nevrátili. Každopádně z mapou se z toho nějak extra nic nestalo. Je teda pár nových lokací na mapě, že jo, je tam nějaký Selfie Stronghold, Hunter's Heaven. A pak jenom uprostřed, prostě jak bouchl ten Zero Point, tak je tam poušť. Přijde docela škoda, je teda tak napůl tiltit zpátky, ale moc se mi to nelíbí uprostřed, jak tam je poušť, nic tam není. Všude jsou tam vlastně efekty toho písku, je tam až moc přesvícený podle mě. Takže, jak říkám, mapa moc se mi nelíbí a hlavně teď ani přijde. Je teda dobře, že tady není žádná ta OP lokace, jak byl třeba Stark nebo Pleasant. To je určitě dobře pro turné, ale nevím, ty arény, to není zase taková zábava, no, protože dejme tomu, že Tilted Towers je jakoby lokace, kam padá nejvíc lidí, nebo je to celkově velká lokace a odnášíte si tam, dejme tomu, zelený loot, jo, modrý, když máte štěstí. Bez shieldu většinou, takže to je trochu škoda, ale určitě to je dobře pro právě turné. Ale jak říkám, čekal jsem, že bude nejlíp stará mapa, nebo třeba úplně nějaká nová. Není to špatný, tahle mapa není nejhorší, ale tak ta použně přijde na nic, právě jak tam je prostě nic, jsou tam jenom ty krystaly. Takže to jim přijde taková škoda, no. Tak, dál tady každopádně máme FPSK a různý zase detaily. Přijde mi, že Fortnite samozřejmě každou season je víc a víc náročnější, to se dá čekat, ale tuhle season, nevím jak vám, můžete mi, no asi mi můžete napsat, jestli vypíjají komentáře, ale dropou mě FPSka ve fightech nebo na landingu až někdy na 20, na 30, což není úplně příjemný, co jsem tak zjistil, tak to dropuje více lidem. Je to podle mě i kvůli tomu, že ta hra má strašně moc efektů,
a buď tam lítají motýlci, nebo tam písek, že jo, práší se tam na té poušti, jsou tam různý efekty těch krystalů. Předně, že prostě v té hře až moc efektů na to, že to je kompetitivní hra. Klidně tam ty efekty jsou, ale měl by třeba nějakou možnost, že se ty efekty aspoň dají nějak vypnout, podle mě. Tak, takže to by bylo asi k tomuhle. Zbraně, nové itemy, NPCčka. Vrátili nějaké itemy, vrátili SMGčka, odstranili pampu, což mě mrzí, protože vrátili taku a čárčku. Jsou úplně brokovnice, taka jakž takž, ale čárčku úplně nemusím, takže teď ta meta je taková zajímavá. Ta pampa mě mrzí. Zároveň vrátil SMGčka, to znamená, že bude hodně spamovací meta asi. Bohužel. Přidali tu novou sniperku, ta si myslím, že není špatná. Nějaký nový brokovnice. Ta, co zapaluje, to nevím, jestli je úplně nějaká brokovnice, co byste nejvíc hráli, ale dá se odstranit ta crashpady, to jsem rád. Crashpady se moc nelíbily, bylo to podle mě až moc OP. Takže jsem rád, že to odstranili, ale mrzí mě ta pampa, no, jakože taká čárčka, co si budem, nejsou úplně nejlepší brokovnice, takže to je mi líto, no, moc se mi tahle meta nelíbí, ale tak budem si muset nějak zvyknout, jinak s tím až tolik neměnili, hej, pak taky přidají ty NPCčka, jak máte ty questy, což zase není to nejhorší, ale prostě mi přijde divný ve hře Battle Royale, kompetitivně, kde hrajete o velký peníze, že tam máte prostě uprostřed mapy boty, který po vás střílí, mají 500 rápek a jsou až moc OP, to mi přijde takový, bohužel, samozřejmě ty zlat, prostě není to špatný, ale třeba do publiku. Ať tady ty boti, různý challenge, questy za ty zlatá, ať to je klidně v publiku, ale jakoby nepřijde mi to prostě úplně v pohodě dávat do arén. Takže tak, to je asi nějak tak shrnul, nechci tohle video úplně natáhat třeba na 15-20 minut, i když se o tom možná nějak dalo povídat. Každopádně moje celkové hodnocení tý season teda, není to nejhorší season, ale určitě to není ani jedna z nejlepších season, takže si myslím, že tahle season ode mě by dostal takových 6 z 10. Fakt mě štve ta pumpa a ta mapa je podle mě taky nic moc. A zase jsou tam ty další boti, NPCčka, další hudba, co se nedá vytnout. Prostě je to až moc přeplácaný na to, že to je kompetitivní hra, mně přijde. Ať to klidně je v publiku, ale aspoň v arénách, do arén by to dávat neměli do turnajů. Každopádně to jsem řekl asi teda všechno, tuhle season hodnotí 6 z 10. Doufám, že se vám tohle líbilo. Neumím ani už mluvit. Takže se vám tohle video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, popřípadě odběr. No a my už se uvidíme zase někdy příště. Spíš u nějakého normálního videa zase ze hry. Takže se mějte hezky a zatím čau.